Příjemné odpoledne, dámy a pánové, mám velikou radost, že vás mohu přivítat na taneční akademii, kterou si pro vás připravilo Městské kulturní zařízení zde v Horšovském Týně. Dovolte mi hned na úvod ocenit, že jste přišli i přes ta příšerná vedra, která venku padují, a že jste nebyli pověrčiví a dorazili i přes to nešťastné datum, dnes je pátek 13. Nám nezbývá jen doufat, že to nebude mít žádný vliv na náš program. Co pak, dole? Můžu povídat už? Už jste usazení? Porně. Já se jmenuji Tereza Mašlová a budu vás dnešním celým roztančením odpoledne provázet. Možná už jste se zúčastnili loňské taneční akademie, tak vězte, že oproti Loňsku tady máme jednu změnu. Rozšířili jsme totiž řady našich účinkujících a nově se taneční akademie zúčastní i dva sportovní kluby, které působí tady v Horšovské Týně a budou to dva dance aerobikové kluby. Kromě samozřejmě aerobiku uvidíte i klasický balet, jazz, modernu, show dance a samozřejmě velmi populární hip-hop. Tance latinsko-americké, ale i ty úplně nejmenší. Protože v prvním bloku vystoupení vystoupí nejmenší žáci, které tady v taneční a pohybové rytmice v Horšovské Týně připravuje Naďa Cíchová. Ti vám zatancují právě teď a budou se střídat s baletkami ze základní umělecké školy, které vede choreografka Vendula Brečnajdrová. Všechny děti budou tancovat na české písničky, budou to známé zpívánkové hitovky, jako třeba Malé kotě spalo v botě, Ztratila se krásně, ne. Chytila jsem na pasice žížalu. A pokud tady máme milovníky pohádek, tak ty určitě potěší, že zazní písničky ze Šíleně smutné princezny. Takže můžete naše malé tanečníky podpořit i zpěvem. Hezky se bavte. Spalo v botě, nehas v botě.
vesnici, jak se veř skládá, ona mne asi má ráda. Já nejsem ani Leonardo, ani Michelangelo, ale tu mám amatérsky chudou. Ale když mě paní muza políbila na čelo, prosím jsem se skoncovat i s tím dřavou. Samým pahem, jedním pahem, srdce z lásky má volil. Thank you.
žádná věc z té slez, už víš sám, proč právě já jsem noc, co noc ti zdám, čím můj hlas a sen, co směl k nám tě vedou. Sen je víc než strach, tak zbal svůj vak přímo hleď, hned teď jeď a žádný až pak, i když jen jako stín dál za tajemstvím já jdu s tebou. Je tam hrad a sráz a trak, a když žádný nebezpečí tě nepoleká, já žádný mám. A bys čím dál víc chtěl znát to, kde spí země pohádek tých nekonečných, kde nádvoří vítr teď fouká. Jsem já snad vzduch tam, kde ptáci krouží nad jeskyní, staň se sebou. A když království už málem máš, jednu z nás si právem teď vybíráš, hledej líp, vždyť krása pak není všímádej, kterou. Je tam hrad a strác a trak, a když žádný nebezpečí, bránou zázraků jsme se přenesli do úplně jiného světa, alespoň co se stylu tance týče. Vy teď uvidíte dvě choreografie, první z nich pojí dance aerobic a pantomimu, připravila ji Zuzana Cvačková, a ta druhá. Třetí se budete možná malinko bát, hlavně tady v těch prvních řadách, kdy to budete mít nejvíc z ruky. Protože tahle choreografie, kterou tancují tanečnice od Milči Selnerové, ta je duchařská. Tak si ji užijte. Company, and I'm leaving tomorrow, what do you say?
co, báli jste se? Tady slečna vypadá docela vyděšeně. Tak, zase se posuneme o malinko dál, teď nás čeká blok vystoupení, ve kterém uvidíte převážně jazz dance. Jazz je tedy kromě názvu hudebního stylu i taneční styl, který v 70. letech vymyslel Bob Fosse. Předvedl plno nových pohybů, které byly provokativní, inovativní a do té doby nevídané. Kromě broadwayských pódí je zařadil také do svých filmů, nejznámější z nich je třeba Kabaret nebo Sweet Charity. A málo kdo ví, že právě Bob Fosse je autorem toho slavného moonwalku, který proslavil Michael Jackson, ale asi 20 let před Michaelem předváděl Bob Fosse tenhle krok ve filmové adaptaci knihy Antonia de Saint-Exupéryho Malý princ. Ale konec teorie, vy jste určitě zvědaví, jak si s tímhle úkolem poradili svěřenci Zuzky Cvačkové a Vilči Silnerové. Tak se hezky bavte. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. Get up, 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 get up
at my chest, there's nowhere else I'd rather be. From flying in, and then again, not in line enough to pretend that I see so well, there's nowhere else you'd rather be. Tohle byl dancing medley Dredge Raiderové.
choreografie s názvem Adel, kterou tancuje juniorská věková kategorie. Vy už jste viděli naši dětskou věkovou kategorii. To byla právě ta šíleně smutná princezna a brána zázraků. Dnes tým má dlouholetou tradici, já vím, o čem mluvím, jsem jeho členem. Máme velkou radost, že nám děti stále přibývají. Ovšem problém je v tom, že neodcházejí. Jo, oni s náma furt rostou a rostou, takže máme ty dětské a juniorské a hlavní věkové kategorie. No a pak se stane, že ten tanečník doroste třeba do mého věku, že jo? A to už jste tanečník senior. Ale protože v tom seniorském tanečním věku jsme jenom dvě, tak založit si seniorskou kategorii nám bylo přece jenom trochu žinantní. Takže jsme si vypůjčili z tanečních lekcí pro dospělé, které Vendulka spolu se svým manželem Petrem v Domažlicích vedou, jeden pár a pár výborných tanečnic, a teď vám předvedeme choreografii s názvem Dance Fashion, jak to vypadá, když i seniori mají rádi tanec. Tak snad se vám budeme líbit. Thank you.
přece jenom jsem ten senior. Už nikdy neudělám, že jsem nechci. Yeah.
guess one way or another, I'm gonna win ya. I'm gonna get ya, get ya, get ya, get ya. One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get ya, get ya, get ya, get ya. One way or another, I'm gonna win ya. I'll get ya, I'll get ya. One way or another, I'm gonna see ya. I'm gonna meet ya, meet ya, meet ya, meet ya. One day, and if the lights are all out, I'll follow your bus downtown. Signals and enough. Dnešního programu. Já mám pro vás tady vzkaz od MKZ Horšovský tým, protože pokud už s námi netancujete a chtěli byste tady s námi za rok být, tak vaše městské kulturní zařízení rozšířilo svoji nabídku tanečních kroužků. Tradičně se můžete v září hlásit na taneční a pohybovou rytmiku s Naďou Cichovou. Samozřejmě můžete své děti přihlásit taky na hip-hop, který vede Milča Selnerová a úplně nově nabídne MKZ Horšovský tým i baletní školičku, kterou povede Vendula Brečnajdrová. Zápisy budou v září, ale přihlášky si můžete vyzvedávat už teď při odchodu ve vestibulu kina. Máme před sebou poslední dvě choreografie.
Jaká bude ta předposlední, to se dozvíte paradoxně na konci mého povídání. A já vám teď přečtu, jak autorky charakterizují choreografii finálovou. Scházíme se každý pátek od 18.30 do 20 hodin v tělocvičně základní školy Horšovský. Protože máme prima rodiče, kteří nás vozí na cvičení, kde máme pár přátel, kterým ukážeme, jak vypadá pravý showman. Každý nám pak závidí, když jedeme non-stop pod vedením Míši Lindauerové a Alči Poufnerové. Ti pozornější z vás jistě postřehli, že se v povídání o finálové choreografii myhly názvy písní Michala Davida a ty taky ve finále dnešního tanečního odpoledne uslyšíte. No a pokud jde o tu předposlední choreografii, ta je opět z dílny dance teamu Wendely Brechneiderové. No asi už jste si během programu stihli všimnout, že my jsme vždycky tak trochu mimo. Don't sleep, so I won't either. In my heart is where I keep you.
is wearing. I'm hooked and I can't stop staring. Oh, baby, I wanna get whipped out and take your picture. My homeboy's trying to warn me, but that's what you got, mate. Maybe he's not warning. Ooh, I'm a smooth skin. You say you're in my bins? But use me, cause you ain't that average groovy. She got a back, much back. So, fellas, yeah, fellas, yeah. Your girlfriend got your butt. Hell, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake that healthy butt. Baby, got some. Hey, hey, man. Vyrušuj! Just stay cool. Keep the sun and just stay cool. Don't be mean to me. Oh, yes.
Zařízení Vršovské Kuchyně končí a dovolte mi, abych pozvala sem ke mně na pódium všechny dámy, které dnes pro vás připravily dnešní choreografie. Začneme pěkně podle abecedy. Za Domažlickou základní uměleckou školu Vendulka Pryč-Majdrová. Nepřízeň počasí a to úmorné vedro i přes nepřízeň kalendářního dne jste si to dneska s námi užili a budu se zase těšit příště. Naschledanou.